Takže ahoj, já tě zdravím a vítám tě u nového gameplay videa z našeho CZSK serveru, který se hrál tuhle tu sobotu. A pokud se budeš chtít i napříště přidat ty, tak se přidej na náš Battlefield CZSK Discord server, na který máš v popisku videa odkaz. A vy se teďka můžete podívat, jak se zhruba náš CZSK server hraje, když se hraje v Mode Rush. A my se zase uvidíme u nějakého dalšího videa, díky za zhlédnutí a zatím ahoj.
Superior to theirs. Victory is ours.